taký EN6N vypůjčená od Kodiho. A to, to mám bude s tím jako tady. A jo, vlastně, který jezdí. Tak padlo, já jsem to poplet. Není to motorka Kariho, ale už Tomášova už taky vymínil stroj. Pokud byste si mysleli, že jsem úplnej debil, tak podobnejte s vámi. Sražený kužel. Dostal ti do sů. A už nám najíždí na offset slalom. NWA. A zase červenej. Zase vynechal, prdele. Doing it without Ice Cube, man, but still sounding good. That's a brilliant record, man. I love that group right there, man. Let's get into some more. Můžeš se vrátit. West Coast Music, Radio Los Santos. Můžeš se vrátit. Vrátí. On tě neslyší. Takže jdeš. Slovenský vícemistr. To je fakt, že od té doby se hodně věcí změnilo. Uvidíme, jaký bude čas. Jediný, co se může stát, že by čistě náhodou pojezdil trupiče, ale vzhledem k tomu, že rozdíl je více jak 3/4, nebo necelý 3/4, takhle, asi 2,60, tak je to dost málo pravděpodobný. Mm.
Don't score, Johnny. It's not my fault you got on Babylon and final say that song. A velký rozloupalý tu osmičku, nemají čistou. Tak, 62, 63, 51.